Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa z konečně Spejdy je opět a máme tady misi, neboli kontrakt Aftershock na jednu lebku a máme za to milion. Myslím si, že jsme ready. A naším úkolem je najít zelený vany, kde se převáží trezory a potom vzít nákladňák a tím tam a dojet na místo extrakce a máme misi splněnou, zdá se to lehce, je to jenom lepka. Jinak koupil jsem si takovou menší novou hračičku, jako co tato kravina dokáže, se někomu dokáže jenom zdát. Are in the trucks. I need every single one to come out safely. Mm-hmm. Now, close. Get. Co bude ten perk na lepší vestu, aby mohl jít na. Last guys will be too, so watch your fire. Charged and ready. Where are they? Approaching perpetrator. Ty vole, se posral. Face down. Oh. Počkat. FIB? Dělej, přebíj to. Přebíj ten sráč. Ty vany budou dole. Police assault in progress. No, ty vany, to se nevšim bez mašin. Ne, dej se kdy do prdela. No, vyzkouším tu hračičku. Já jsem si na tuhle misi nevzal medkity. Tak znova. Restart game. Já jsem si nevzal mediky. Doktor B. Jo, tam je víc lékárny, čekáme, jsem si, že jsou lepší. Ne, já to chci. Ne, oni jsou úplně jinde. No, ukážu vám, co ta hračička umí. Je takový menší minigani. Ale budem se snažit střet z revolveru. Je, na co jsem si ho kupoval. Co? No.
ty vole, to je nábojů. Hoši, do prdele, ale kdybych já měl náboje. Ty vole. Jo. Nebylo by třeba reper. Ty jsi to... Fakt to jsi ří! Vole, oni to... Já se si hejmám! Tohle od nasránka, nebo my hrajeme... Payday? Do prdele. Do řídí! Jau! Ty ne? Pohodě, já si tě zbavím. Taser, eliminate. To bejte sráči. Au, au. Zabili nám ho. Nezabili. Ty vole, když jsem uprostřil ten štít? A posráme to. Tohle upravování je nejlepší. Víte, proč jsou ty hajsy tak dlouhý, někdo mi psal a dělá 15 minutový videa. Ale s tímhle tým to nejde. Jo, pojďme to vzdáme. Ty vole, já nejsem... Kamu, tak já jsem levý vemeno! Ty vole, já nejsem schopný se... Taky musím... Dva naraz! Jo, ble! Ty vole, ty zde... No, míličkem. Když by neměl jet míličkem, ale no. Ty vole, Jo, teď mám dát se čtyřky. A natočím kratší video, protože to zase budu jeho po hodině vydávat. Známe YouTube. A jeho YouTube logic. Fajn, tady zase jsou. No, moc dlouho to nezdali, jo. Ty ještě žiješ. Jaký headshot mám skokovej. Musím rozdrát munici, že do tohohle revolveru má ten po jedno. Nech to bej. Dobrá. Nebo já na ně naběhnu. A? Jinak jestli vás to baví, tak můžete dát i like, aby se mi projevily vaší... vaší...
radost k tomu, že natáčím tohle, zrovna konkrétně tuhle hru. Jděte do prdele. Jau, jau. Posranej odstřelovač. Vesa. Zbručila bych vám to hodit ven, protože vy tam jen přijedete a oni ty sejfy brát nebudou. Někdy to berou, ale tady v týhle misi konkrétně to neberou. Takže to vyhodíme prostě a tam si jen proto přijedeme. A všimli jste se, že já nepoužívám nic jiného než ten revolver. To si ten kulomet možná ani nemusel brát. Já vím, že shield, protože je tu, hej. Kde s tím double kill? Nejde, vole, hovno double kill. No, jakž takž takhle to tam budeme házet. Ty vole, tě... Kamu, ty se tam spouští, jak... Ne. Ne, ty jí zrslaším. Já vím, já... Jufano, to je zrovna tady u mě. Tak to klidně vemu. Jo, já tam půjdu, jen se toho dovodnáším. Pony nebo Tony řekl. Já vám naházím. Move. Follow me. Yes, I understand. Move it. I'm coming. Tvoj, já vám tu dávám na záda. Ne? Co se ani na to? Já vím. Taking care of, přesně. Hraje vám do toho originální soundtrack, když si to tam necháte, tak vám hraje přímo na tohle. Tak. Tady jsou všechny ty safe, ale to jdeme to. Tam nedostřelí revolver. Ale to by měl dostřelit revolver. To je fakt, že ne, to je sračka. Ty vole, tak to je těmiče. Jo, můj jel si jenom za mě, tak mě duši. Fuck you, sniper! Holy fuck, that smell is killing me! Thank you.
jo. Tak tady, vole, o čemu si postavíte? Cover your ball! Simple srazí ty buldozera a je tu hej, prostě tuny. Vole, tady je jatek. Taser. What's up, fuckers? Hoši, já to tady musím zaparkovat, nechte mě. Autě mě nemůžete střílet, protože já nemůžu střílet taky. Můžeme minigunu. A kdo by to moc používal? Je to trošku, když je větší akcička, jinak to dá se revolverem dá zvládat levou zadní. Můžeme jít třeba. Tu prdela. Tak ale když se šprajste teda do vás střílej, tak to úplně má jít. To je nejlepší. Děláš prděl, jsem mě děhal. Nebo my se chvilku přežít? Jo, aha. Wait for the helicopter. Ale rozstřílej toho na stračku. Jsi můj kamaráde. No tady vám možná ukážu ten revolver, nebo revolver, hodného revolver. No ty radšišku. Ne, proč to, ne, já nechci nic zbraně. Takhle to vidíte v akci, tuto zbraň. Jak vypadá?
fine. Jo, ale důži tě. No, on nemůže tě. Musím náboje volet. Ty vole, tam těch shieldů je. Viděli jsi tu armádu? Jo, je hezky, že nás vidíš, ale my bychom měli vyčistit trošičku cesty. Jau. Navštěj na starý kolt, dobrý. Tam ani. Level no, moc nebude. Každopádně já nevím, jak dlouho nahrávám, 23 minut. Já doufám, že se vám video z Payday 2 líbilo. Nechci zase, byste na mě dvali, že to mám dlouhý, tak to tady teď zapíchnu pro dnešek. A doufám, že vás bavila dnešní epizoda, mě celkem jo. A příští epizodu očekávajte v sobotu možná, nebo v neděli. Každopádně to by bylo pro dnešní epizodu vše a pro moji mluvu a já se na vás budu těšit.